Dopředu! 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 Potlesk, ne? Z pouhých fotek vás tu vyvolá. Tu Drákula vás tu pohřbil. Ale my vás lekvarem přivoláme zpět. Lekvar se skládá zem. Bylin, které rostou pouze na zapomenuté louce. Z mrtvého moře. A kůra. A peliny z pochvátného stromu. A z hranice, na které byla upálena kardinice. Vstávej, Pepčo, vstávej, Pájo. Bude vstávat každé ráno. Až slávíčka otevřete a vzduchu se nadechnete, zvedněte své číše až do velké výše. Žijte dlouho, žijte blaze, hlavně se neválejte na podlaze. Buďte všichni u jednoho stolu a pojďme spolu do tábora dolů. Oh, that's
No. Aha, slyšeli to. Srdce s kamenem mám. Srdce s kamenem mám. Vraťte se k nám. Vraťte se k nám. Život bychom vám rád za vás dali. Život bychom za vás dali. Nechceme tu zůstat sami. Nechceme tu zůstat sami. Musíme vás zachránit. Musíme vás zachránit. Přitom snad i ochránit. Přitom snad i ochránit. Za vás bychom šli klidně těžit trubu. Za vás bychom šli klidně těžit trubu. Jen aby jsme zahnali tu strašnou nudu. Jen aby jsme zahnali tu strašnou nudu. Obětujem za vás svátky. Obětujem za vás svátky. Jen ať se konečně prosím, vrátíte svátky. Jen ať se konečně prosím, vrátíte svátky. A jo, vrátili se! Krásně jste to měli. Nádherně. A jdem to smuklávat? Jo, můžu. A ten vědou... který jste získali a vašim prémiím, takže to trošku zahýbalo s pořadím. A každopádně, na pátém místě s celkovým počtem bodů 43, bez jakéhokoliv vlivu na pořadí díky kartičkám, se umístila trupa modrých. Počkejte. Tak, na čtvrtém místě s celkovým počtem bodů 39, také bez ohledu na vliv zázračných kartiček, se umístila tlupa zelený. A jedné trupě, která ji uplatila, tak zamíchala pořadím. A na základě posunu o jeden schůdek výš, se na třetím místě umístila počtem bodu 34 trupa Šedivý. A prémiová kartička nám zamíchala trošku pořadím, takže na druhém místě se umístila trupa s celkovým počtem bodů 36. Na prvním místě se umístila s celkovým počtem bodů trupa s počtem 31. No, tak kdo myslíte? Nenapínejte! V letošní celotáborový hře se umístila tlupa
Červený. Vážení účastníci dnešního plesu, mám tu čest předat nejmladší účastnici letošního tábora CEMEX 2017 tuto krásnou cenu. A je to hlavně za to, že to s náma vydržela bez jakýchkoliv problémů, slziček. A jmenuje se Iva Klvačková. Tak, kolega měl tu čest nominovat nejmladší účastnici, tak já mám tu čest nominovat nejmladšího účastníka dnešního zájezdu. Vejí to tady taky zmáhnu, vesos, s největší obětavostí a plánou práží. A tím nejmladším účastníkem je Tobík Stanislav. Odměníme za, řekněme... Uklid chatek. Za uklid chatek, to bych nevyšle. A pravda, že začneme od největších špindírů. I když rozdíl mezi posledním a prvním místem je pouhých 21 bodů. Na 6. místě. A ty nic nedostanou, jenom aby nedošlo k omylu. Se umístila Katka číslo 10. No jo. Druhé místo obsadila s počtem 84 bodů. Pouhé 3 body za prvním. Ano, to podotknou. No to podotknou. Ano. Ne, tak bychom je zlouho měli. Správně, na pravdu. Děkuji, paní Kulo. Katka číslo 8. Yeah!
gentlemani za celotáborovou práci si zaslouží i trošičku odměny navíc. Co Pavlíko? Popotkaj. Pavlínka je hodná. Já se obětuju. Jak znám Pavlínku, ona se nepodělí, ona se obětuje. Buďte prostě, vstavujeme to.